Tabulka Fortuna ligy podle výšky nejmenších hráčů. 10. místo Slavia Praha. Petr Ševčík 172 cm. 9. místo Mladá Boleslav. Jakub Fulnek 172 cm. 8. místo Liberec. Christian Friedek 171 cm. 7. místo Jablonec. Tomáš Malinský 170 cm. 6. místo Pardubice. Michal Hlavatý 170 cm. 5. místo Olomouc. Jan Vrátil 170 cm.